Nebo už na vyleza, nebo... Tady jste půjdu vás. Hele, Kácu, jdu tam popohnat, že mu řekni, že vole, nikdy tam nepojede, já mu půjde do práce. Je, pojď, ale pojď! Tam dám do vyhledávače jako dobrý. Tam vyjíždí. Jo, ok, super. Čau, čau. Pojďte tam! Thank you.
Láďa Baka. Pojď, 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 pojď! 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 Pojď!